Dobrý večer, dnes je 12. července a VIP zprávy mají důvod k oslavě, a to také díky vám, našim divákům. Děkujeme za věrnost a na zdraví. Dnes jsou to přesně 3 roky, co vás VIP zprávy začaly večer co večer informovat o dění ve světě celebrit. Za 3 roky už jste s námi procestovali ku světa, zajímavém, co se kde šustlo. Tak to jsou dnešní narozeniny našeho 3letého primátského VIP Batolete. A teď pro vás máme další dobrou zprávu. Halle Berry se bude vdávat, a to už tento víkend. Své ano řekne francouzskému herci Olivieru Martinézovi. Ten se bude ženit poprvé, zatímco čokoládová kráska už potřetí. Halle má 5letou dceru z předchozího vztahu a s Martinézem čeká 2. dítě, chlapečka. A co tam máme dál? Mláďata a celebrity bývají k vidění často. Prostě slavní kmotři křtí čerstvě narozená zvířata a zajišťují jim tak patřičnou pozornost. Ovšem tak osobní vztah ke svému kmotřenci, jako má Bára Nesvadbová k žirafce Amálce, to se jen tak nevidí. Kauza uprchlé Ivety Bartošové je zřejmě u konce, i když v tomhle případě jeden nikdy neví. Každopádně italská policie už podle všeho Ivetu vypátrala. Našla jí prý v domě rodiny jejího bývalého přítele Martučiho v italském Garganu. Zpěvačka Lucie Vondráčková tráví léto doma v České republice. Že by si ale užívala volno, se rozhodně říct nedá. Jela velké turné s Michalem Davidem, točila film a dnes jsme jí zastihli na focení čelenek návrhářky Lipky Safr. A navážeme dalším festivalem. Ve Vizovicích odstartoval největší metalový festival Masters of Rock. Hned první den na něj zavítalo přes 17 000 návštěvníků, kteří si nenechali ujít koncert fenomenální partičky Leningrad Cowboys a německé kapely Accept. Vizovický festival je asi pro tvrdší nátury, ale jestli máte tento druh hudby rádi, tak se tam určitě zajďte podívat, stojí to za to. Jinak na Primě si můžete dnes večer vybrat buď detektivku Místo činu, tady na Prima Family, nebo pro romantičtější povahy komedii Ten pravý pro mě na Prima Love. Pěkně si ten dnešní večer s námi užijte a zůstaňte nám věrni.